Já vím, že tady před pořadem Libor říkal nebo předpovídal, že to ještě vůbec není jasný, přestože Brnu prakticky o nic nejde, takže ten poslední krok pro Slávy bude strašně těžký. No mi přijde, sice tady chválíme celou sezonu Slávy za to, že se strašně zvedla. Ona se zvedla taky tím, že jsou tam peníze, že jo, logicky, takže si mohli ukázat na cokoliv. Ale přijde mi na to, že se teda takhle zvedli, mi přijde naprosto ale nevídaný a neuvěřitelný to, že se rozhodnou, že na poslední kolo pronajmou ten stadion na nějaký koncert. A to nadšení podle mě úplně jako zničej. Nějaký, myslíš Depešáky? Depešáci a pak Rammsteini. Rammstein. No, ale přijde mi to úplně neuvěřitelné. Jako kdyby to byly po konci, pochopil bych. Ten tým. Ale Rammsteini. V životě bych nevstoupil do čínského amfiteátru, to ti říkám. Takhle to máš hozený. V životě. No ne, ale... A to umím i šie, nýhau a tak dále, ale v životě. A i knedlíčky máme rádi v podstatě, ty dimsumy, ale mně to přijde prostě nevídaný, že jako poslední kolo, kdy se dá předpokládat, se bude rozhodovat, tak se nehraje doma. No dobrý, ale oni to nemohli ovlivnit ještě v té době, protože teď jim Eden patří, ale když se to nasmlouvávalo... No, to já vím, ale tak vím, že tak si aspoň přehodím ten zápas, dá se to i prohodit. No nejde. Se nedá. Nejde. Máš jednotný začátek. Jeden čas a nejde. No to jo, ale mohlo se to domluvit, že se přehodí, to tam jde. Celá liga. Se přehodí, že se hraje jindy doma a jindy venku. Jo, takhle. Mně přijde prostě to, že se jde na Strahov, mi to naznačuje, že jako se může stát cokoliv. Umím si úplně představit po tom, co včera ukázalo Brno, že se bude hrát remíza, což na toto Brno má. Navíc to bude velikánské loučení s Pavlem Zavadilem pro Brno v tom týmu. Ty se vyhecujou, bude plichta a Plzeň doma, že by neporazila i hlavu. Chlapci. Nějaká Bláďo. On je to, Libore, všechno jináč s tím zápasem. Oni nechtěli hrát doma poslední utkání, protože Slavii, jestli víte, tak se vůbec doma nedaří. Prohrála se Spartou, měla prohrát s Teplicema, remizovala s Duklou. Se Spartou neprohrála. S Jabloncem taky. S Jabloncem prohrála, takže ona doma nehraje dobře, proto si to mazácky, a to vy nevíte, já to teď prozrazuju, přehodila na Strahov. To jsou chytrý kluci. Ty se chystáš moderovat mistrovské oslavy Slavie? Ne. Ne. Já nevím, je to jen tak napadlo. V žádném případě ne, to si neumím představit, že bych to, asi bych to nezvlád, si myslím. Ne? To pomlodovat, ne. Já bych tam nedal tu radost. Tak je to profese, ne? No je, ale tak tohle to musí mít radost. Já to samozřejmě přeju komukoliv z těch dvou týmů. Je mi to v podstatě jedno, protože náš tým se rozhoduje, se bude soustředit na vývoj do budoucna. Říkali jsme si, že je třeba prostě tu radost předat taky někomu dalšímu. Dali jsme si takovou pauzičku. Porazili jsme v té pauzice Inter Milan, to chci jenom sdělit tady všem, že to nedokázal žádný jiný tým. No a takže teď vlastně já budu mít radost z jakýhokoliv výsledku a je mi vlastně úplně, než to bude Plzeň nebo Slávě. Oba dva ty týmy hrály dobře.